Jednoho zaměstnance si budeme muset ponechat jako obětního beránka pro případ eventuální jaderné nehody. Takže jednoho vyžírku to mít budu, ale koho? Pane Bernci, než odejdu, tak bych vám rád řekl pár slov od plic. Za prvý, ta nová mikrovlnka je fakt super, stačí stisknout popcorn a sama se nastaví. Za druhý, vyměnit nás za roboty je odporné a nehumánní. Za třetí, co uspořádat večírek na rozloučenou, toho si užijou jak děti, tak dospělí. Takže ve zkratce, děkujeme, nenávidíme vás a přemýšlejte o tom. Simsne stát. Zdá se, že jedno místo obsadit lze, ale varuji vás, čeká vás na něm jen deprimující nuda. A bude tam židle, co dělá tohle? Ano. Juhu. Tak fajn, já si jdu zaběhat na pás. Pořád běhá, ale vůbec to na něm není vidět. Asi to schodí všechno najednou až někdy v budoucnu. Nevěř ničemu, co ti Homer říká. Už jeho první slovo byla lež. Kdo to udělal? Máma. Vážně? Tak to k ní začnu být chladný a neřeknu jí proč. Synu, měl bys chvilku. Přemýšlel jsem. Neměl jsem tě do té klece zavírat, zatímco my ostatní jsme se cpali pizzou. Takže tě pustím ven a omluvím se ti. Ale já nechci ven. Cože? Mně se v kleci líbí. Cedrový hobliny jsou mnohem pohodlnější než moje stará madrace. Synu, vypadni z té klece. Ale to je můj nový domov, pane. Vyšťouchám tě koštětem. Víš, že jsem toho schopnej. Koukej, vylíz ven, ty šprátku. Dobře, tak si tu blbou klec třeba sežer. Kluk hloupá. Vůbec to není pohodlný. Nechápu, jak v tom může ten králík. Myslím, že Simpsonovi už do Quickie-Martu ani nepáchnou. Ale. Apu, co děláš mimo svůj obvyklý rajon? Zjišťuju si, kdo jsou mý skuteční zákazníci a kdo je mi nevěrný s přistěhovaleckým nákupem. Ale v Quickie-Martu máte z ovoce jen banány a ještě k tomu jen pod pultem. A zmrzlinu máš hned vedle motorového oleje. A dětem prodáváte cigarety. No vydá. A já si myslel, že kromě dojných krav jste i mý přátelé a přátelé se nezrazují. Přátelé jsou jediný lidi, který můžeš zradit. A sám bys to udělal kvůli obchodu, kde rozdávají vzorky kafe zdarma. Obraňte se, pane. A G koloniály, smrt čerstvosti. Tak fajn, všichni dovnitř. Ale který z vás chytráků si do všechno jídlo v prášku? Já ne. A já s ním to, co zbylo. Zásyp. Já to zvládnu. Moudra našich starých otců praví, že kdo se protočí na houpačce, skončí na ruby, vnitřnost má ven. Super, obnaží se moje niterní krása. Neskončil na ruby, přátelé, a jako důkaz... Kde jsou pokladní? Jo, nejlehčí a nejžádanější počítač na světě pro příští 2 týdny. Maple Void. Dobrá, beru. Ale jenom v případě, když mě budete kasírovat za služby, který poskytuje Google zdarma. Už se stalo. Skvělý. Radši pojdu spát. Vidíš, nechápeš mě. Jenom ona mi rozumí. Ještě panáka?
Zahajuji tajné setkání bratrstva Brailley. Naše mise? Dostat Chalmerse zpátky do práce. Barte, chci se tě zeptat na něco, o čem jsem čet v jednom časáku. Nešikanujete jeden druhýho po internetu? A jak asi? Jsme všichni tady a nemáme tu počítače. Marča rodičoval. To je skvělé, homie. Pojď si pro dortík se zmrzlinou. Naschle, špunti. Hej, co se tu děje? Radši zavolám policajty. Proč mají pořád obsazeno? Je to banda idiotů. Hej, na vás se nemůžu zlobit. Tak šup, ať už jste pryč. Šéfe. Jo? No tak běž taky. Tak neblázni, homie. Snad nežárliš na to, že i se mnou se naše děti občas baví. Žárlit? Já? To mě teda vomej. Víš, kdo tu žárlí? Chceš to vědět? Ty seš ten žárlivec. A na co? Na to, že jsem tak suprovej táta. S tátou Homerem je každá sobota parádní. Ani chodit se mi nechce. Chodit by byla zábava.